Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, zdraví vás Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, jako vždy po 19. hodině jsem tu já u mikrofonu a přeju vám hezký večer a příjemný poslech. Dnešním hostem je lovec šmejdů, detektiv Zbyněk Prousek, kterého jste měli možnost u nás na Svobodném vysílači slyšet už několikrát. A já ho zároveň zdravím. Zbyňku, vítejte. Já vás taky zdravím, dobrý den a dobrý den všem posluchačům. My jsme se rozhodli po četných reakcích vás, našich posluchačů, podporovatelů, kteří se na nás obracíte s vašimi zkušenostmi ohledně šmejdů, tak jsme se rozhodli udělat takový základní rozcestník manipulativních technik šmejdů, kterými nás uvrtají k buď objednání si nějakého šmejdského produktu, anebo nás uvrtají nejrůznějšími triky k podpisu pro nás nevýhodné smlouvy. Šmejdi vykazují totiž obdivuhodnou sofistiku, co se týče vymýšlení různých triků, strategií, technik, metod nebo taktik, které na první pohled a někdy ani na ten druhý pohled vypadají nevinně. Prostě máme slitování s obchodníkem, který rozjíždí svůj biznis, no a nemůže si dovolit draze placenou reklamu, a tak obchází byty a nabízí šmuky, takzvaně door to door. A mnoho těchto obchodníků jsou ale féroví lidé, kteří skutečně na draze placený marketing nemají, ale ti podbízivý vlezlí šmejdi těmto poctivým bohužel dělají špatnou reklamu. A my jsme se proto rozhodli v tomto pořadu, v našem pořadu rozseknout tak trochu ty metody a nějakým způsobem přerušit tu kontinualitu ohledně šmejdů, rozkrývání pozadí, zákulisí různých gangů, ke kterým se potom budeme vracet samozřejmě v příštích dílech, ale proto jsme se rozhodli vyslyšet prosby vás, posluchačů, a věnovat se těmto trikům. Šmejdy jsme rozdělili, rozkategorizovali na různá odvětví, kategorie, ať se jedná o šmejdi v realitkách, realitkový šmejdi takzvaný, nebo předváděčkový šmejdi, energetičtí šmejdi, šmejdi v energetice a tak dále. No a tady si představíme základní strategie, metody, triky a taktiky, kterými se nás šmejdi snaží oblbnout. První kategorií jsou holící strojky a břity. Existuje totiž spousta prodejců, kteří nám zavolají a něco podobného nabízejí přes telefon. Ať se jedná o brýle, zubní protézy, preparáty ke zvětšení prsou nebo penisu, zhubnutí a tak dále a tak dále. No a tady je Zbyňku asi hodně nutné z pozice šmejdů zacílit na věkovou kategorii a hlavně pohlaví, protože 20-leté slečně asi nebudeme nabízet zubní protézu, stejně tak jako muži po 30 jen těžko vnutíme preparát na zvětšení prsou. Takže jaké metody, praktiky, triky šmejdi používají v této kategorii? Nejprve se zkusme soustředit opravdu na ty triky, metody, potom se podíváme na to, kdo vlastně tyto šmejdské výrobky v této kategorii nejvíce nabízí, ale zkusme ty triky nejprve. Dobře, takže to jste zrovna zmínil, takovou konkrétnost, předpokládám, že těch konkrétností budeme mít možnost rozebrat víc, ale když byste měl nějaký úvod, já musím navázat na úvod taky jakýmsi svým úvodem, tím spíš, aby potom byla lepší pochopena moje další slova. Já si myslím, že těch triků nebo těch prostě způsobů podvodů těch šmejdů je neuzavřený řetězec, protože ziskustivost a mamon těchto lidí, jejich charakterů, vůbec prostě tak, jak jsou vychovaní, jak se chovají, tak u nich je hamižnost a zisk vždycky na prvním místě. To jsou lidi, kteří v podstatě nemají žádnou morálku, umějí být brutální, zlí. To znamená, to všechno souvisí s tím, to se všechno odráží do té jejich činnosti. Čili já jsem tady chtěl, tohle to říkám proto, abych tady vypíchl jakousi jejich ziskuchtivost, která je svým způsobem jedna z velmi nebezpečných věcí. To znamená, že tím chci říct taky to, že tyhle ty lidi se nezastaví v podstatě před ničím. A vy jste říkal pojem, používal jste pojem obchodník, který chodí a tak dále, začíná třeba a rozjíždí a tak dále. A je velmi tak, jako je tady velmi, velmi těsná hranice mezi slovem obchodník a slovem podvodník. A my se musíme bavit o těch podvodnících, a dokonce já teďka hodně aktivit věnuju tomu, aby se na tu moji stranu postupně přidávali právě i podnikatelé, i obchodníci, čili jinými slovy všichni ti, co se chtějí normálně
živit, normálně podnikat, protože právě takzvaní šmejdi, a ten výraz zjišťujeme čím dál víc a čím dál víc jdeme do hloubky, že je velmi měkký, velmi změkčený, protože my se bavíme o podvodnicích a ne-li v některých případech právě těch předváděček a toho mělnického jádra o organizovaném zločinu. Takže těch podvodníků je zase mnoho, mnoho, jak bych to řekl, kast, nebo jak jste, naznačil, podle druhu předmětu jejich činnosti je můžeme rozlišit, ale všecko jsou to podvodníci, čili ti šmejdi nemají s podnikáním vůbec nic společného. A takovej ten nejmírnější kasta, nebo jejich sorta, nebo jejich živočišný druh, tak ten ještě jakž tak s nějakým způsobem, řeknu, schroustá nebo umí zlikvidovat třeba Česká obchodní inspekce. To znamená, že tam je s kým komunikovat, ten člověk je konkrétní a tak dále, tak dále. Ale ostatní vesměs a celá řada obětí mi určitě dá za pravdu, že jakýkoliv snaha o nějaké narovnání, o nějaké vyřešení situace s těma podvodníkama v podstatě marná, já tomu říkám předem marná, protože toho člověka, toho podvodníka nenajdem, jeho firmu najdeme buď jako virtuální, anebo ji nenajdeme vůbec. Jsou to všelijaký podivní zprostředkovatelé. Čili tolik na úvod. Ale přejdeme tedy ke konkrétnímu bodu, který jste otevřel a říkáte tedy holící strojky a břity. Tady to je problematika, která, řeknu, frčí a svýho času už frčela po celé republice. Zase tady se mi vybavuje to, že považuji za potřebné zmínit, že tím, jak upívá takzvaných předváděček, těch takzvaných klasických předváděčkových akcí, na které jsme byli zvyklí po více jak 15 let, tady tito šmejdi drancovali naše obyvatelstvo i zahraniční obyvatelstvo, tak teďka, jak tím, jak ubývá těch předváděček, který jim pochopitelně začali a z nejrůznějších důvodů nevyhovují, tak přibývá forem a způsobu podvodů, kde ten konkrétní šmejd pokud možno není vůbec vidět. A to je ideální, no to je takzvaný internet, který prostě těm šmejdům poskytuje a zajišťuje jakousi anonymitu a můžu říct, že podle řady obětí, že bohužel zatím ještě 1-0 ve prospěch těch šmejdů. Čili holící strojky a břity, jak jsem říkal, frčeli napříč republikou. Bylo to různé, bylo to tak, že vás oslovili, pak vám přišla krabička, kde byly nějaký ty holící břity a tím, že jste tu krabičku převzal, což jste nemohl vůbec vědět, tak jste se jakoby zavázal k odebírání tady toho druhu zboží na další nějaký období, rok, dva, tři a tak. Když se nebylo v podstatě proti tomu obrany, nebo respektive podle informací, které od různých obětí jsem získal a mám, tak proti tomu nebylo obrany, nebylo s kým komunikovat, existovalo to jenom jakési telefonní číslo, ale na to jste se zpravidla nedovolal, anebo vám tam byl dán nějaký, řeknu, planý, stručně řečeno nějaký planý příslib. Takže to je tady to. Ty holící strojky a břity s tím úplně souvisí přesně to, co jste říkal, čili brýle, protézy, nějaký přípravky na zvětšení, preso, zvětšení penisu a podobně. A zase, podle mých informací, se ponejvíce tady ten druh podvodů objevuje, řeknu, Ostravsko, Karvínsko nebo obecně Morava. Já vás přeruším, Zbyňku, totiž já tady vím, že co se týče vámi zmíněné firmy a vašich zkušeností s ní, tak všechno zapadá do praktik klíče nezjištěného distributora využívajícího naše telefonní linky jakýmsi virtuálním sídlem v Pardubicích. Ve vámi podobných případech to byla, myslím, adresa shodná dokonce s pobočkou pošty České republiky, což je hodně komické a zarážející. No a nástrojem podvodu byly nejrůznější zboží, právě které jsme zmínili, brýle, zubní protézy, preparáty a tak dále, nebo právě holící strojky a břity, ale ty nitky vždycky vedly právě, jak jste uvedl, na Ostravsko, na Karvinsko, Český Těšín a dále do Polska. Můžete upřesnit, kdo podle vašich zjištění nejprve nejvíce provádí tento typ nabízení nebo podbízení těchto produktů, bychom řekli, ať se jedná o ty Pardubice, to mě zajímá, a nebo další ohnisko právě Český Těšín, Ostravsko, Karvinsko a dále Polsko. Můj názor je, že, nebo takhle moje odpověď, ne názor, moje odpověď je, že v tomhle případě přesně nevím.
Čili z toho, že já tvrdím, že nevím, částečně odpovídám na to, že ten internetový svět opravdu těmto šmejdům vyhovuje. Ale je pravdou, jak jste to i říkal, že opravdu ti nitky vedou z pravidla ve 100% informací do Polska a konkrétně na varšavskou adresu. Já z toho usuzuju, že tam bude nějaký jádro, abych tak řekl, mimomělnický, nějaký prostě, nějaká ta moravská větev, z toho usuzuju. A tam, jak jste říkal o těch Pardubicích a o té poště, to je shoda okolností a náhod, protože tam si myslím, že to místo bude daný takzvaným PO boxem nebo poštovní schránkou, která právě je zřízena v těch Pardubicích, a ono to má působit tak ryze česky a podle mého názoru to může na ty oběti působit jako prostě seriózní česká firma, protože první vidějí ty Pardubice všichni, že jo, v té Varšavě, a k tomu se dostanou až potom, pokud si přečtou pořádně obal od těch věcí, tak tam obyčejně bývá nálepka. Ještě tak to tady zmíním, že ty zásilky nejsou, nebo aspoň já nemám poznatek ani jediný o tom, že by někomu ten holicí stojek, nebo zázračná tableta, nebo zázračné brýle, či zázračná protéza přišla českou poštou nebo nějakým obdobným dopravcem, ale jsou tady všechno smluvní dopravci, takže se dostanete v tom nejlepším případě akorát do depa toho smluvního dopravce, čili jediný, kdo s váma komunikuje, tak je nějaký, řeknu uvozovka, chudák nevinný řidič, který vám prostě předá balík a chce po vás nějaký peníze. Ale logicky ten řidič zase předá ty peníze v tom depu a ty peníze potom z toho depa někam jdou. Čili tady by to zase se dostávám k tomu, že by to byla, že to je svým způsobem výzva pro policii České republiky, protože si myslím, že pro tu policii by nebyl až takovej problém vypátrat ten penězovod, vypátrat ten tok těch peněz, protože celý ten biznis by nebyl, kdyby z toho nebyl zisk. A zisk je z toho v penězích, čili logicky já to vidím tak, že když budu stopovat tok peněz, musím se zákonně dostat k tomu, kdo ty peníze ve finále, u koho se sejdou, kdo je jejich příjemcem. To bychom tak začal. Nějak rozuměli, ale abychom opravdu neodbíhali od těch témat, protože máme tady skutečně těch triků hodně, tak bych se věnoval další kategorii, pokud souhlasíte, abychom uzavřeli tedy ty holící strojky a břity. Máte k tomu ještě něco, nebo můžeme pokračovat dál? Ne, myslím si, že jsme to tady vyčerpali, prostě Polsko a tak dále. Nemáme k tomu konkrétní poznatku, víme, že to je hodně, víme, že to jsou tady ty druhy činnosti, víme, že nitky vedou do Polska, ale jak říkám, tady jedině prostě konkrétní trestní oznámení, trvat na nich, a myslím si, že ta policie by celkem rychle a bravurně uměla ten tok peněz mapovat. Tak fajn, tak ještě před písničkou se vrhneme na další kategorii šmejdů. A máme tady šmejdy, kteří se nás snaží vmanévrovat k podpisu různých internetových účtů a nepodložených falešných faktur, přičem se tváří jako operátoři. Jaký arzenál triků zkouší tyto šmejdy? Na co si máme dávat pozor v těchto případech a hlavně co nám má v hlavě rozsvítit tu varovnou kontrolku? Pozor, tohle asi nebude můj internetový poskytovatel nebo mobilní operátor. Tak co je tím nejspolehlivějším signálem, který tohle odhalí? Doporučoval byste třeba nějakou, nevím, univerzální otázku, která by nám spolehlivě napověděla, že se jedná o podvodného šmejda, nikoli o našeho legálního mobilního operátora nebo případně internetového poskytovatele? Tak tady já se přikláním, že odpověď zní dvojtečka zdravý rozum. Jo, tady to je druh podvodů, se kterým se setkávám. Přiznávám, že je to v tom balíčku těch podvodů velmi malé procento. A dokonce můj osobní názor je, že to nepatří do té kategorie těch ryzích šmejdů, tak jak my je vnímáme, jak o nich mluvíme a jak vnímá i veřejnost. Já věřím, že to jsou skupiny podvodníků, existují tady. Trošičku to zavání tak nějak o takovou tím způsobem provedení, to trošku zavání o tu kategorii těch energetických šmejdů, ale tak jenom trošičku. A hlavně si myslím, že tady na rozdíl od ty cílové skupiny, nebo že tady ta cílová skupina nejsou právě ti seniori nebo nějaký takový ty oběti předem vytipovaný, který nám pořád jakoby dokola se objevují, ale naopak, tady to jsou živnostníci, drobní podnikatelé, čili každý, kdo pracuje s nějakýma fakturama. A proto se dostávám k rozlišení A a B. Část A jsou takové ty falešné faktury a část B jsou ti, co se tváří jako operátor telefonní. To část A už z toho cítíme všichni, že se to týká právě živnostníků nebo nějakých firm, a nemůžeme vyloučit, ba naopak, jsou poznatky o tom,
i veřejné poznatky, že se takovou obětí stávají pokud možno firmy co největší, kde ten pachatel spoléhá na to, že v nějakým gigantním podniku, gigantním závodě nebo prostě velkým podnikatelským subjektu je několik účetních, kteří zaúčtovávají různé faktury a nevšimnou si, nebo předpokládá ten pachatel, že si tyto účetní nevšimnou nějaké faktury za 1500, 1700, ale o to se tam můžou objevovat častěji a v tom množství těch faktur prostě to uteče a ten pachatel prostě na podvodu bohatne. Ale z druhé strany jsou i případy, kdy prostě té či oné stařence stařečkovi přišel do schránky jakási faktura od takzvaného operátora, no a ten člověk prostě tomu nevěnuje pozornost nebo nevěnuje pozornosti úpravě a tu fakturu zaplatí. Přiznám se, že jsem se tímto nějak do hloubky nikdy nezabýval, ale takovej všeobecná moje rada, víc snad asi ani se neodvážím než k té radě, je prostě opravdu přemýšlet nad tím, jestli ta faktura je vlastně jakýsi účet na dálku, jestli je oprávněný, jestli opravdu mám telefon tam nebo tam. A za další, nic mě nebrání, když dostanu takovou falešnou fakturu, nebo prostě, kde je nějaký uvedený rádový operátor, tak abych opravdu třeba pomocí infolinky toho operátora se zeptal, prosím vás, mám tady, podpíšete mi, že mám tady dluh, ale já žiju v tom představě, že mám všechno zaplaceno, můžete se mi na to podívat. A ten operátor, i ten, řeknu, ten nejhloupější a nejneochotnější, velmi rychle rozklíčuje, že se jedná o podvod. Samozřejmě, problém většina lidí má samozřejmě pevnou platbu, určenou pevnou platbu v rámci svého operátora, ať se jedná mobilního poskytovatele, mobilního operátora nebo internetového poskytovatele. To znamená, potom samozřejmě z pozice seniorů ta věc je samozřejmě jiná, protože ti nemají takové zkušenosti s internetem, aby mohli zadat pevnou platbu, stálou platbu, pokud jim to samozřejmě neudělají pracovníci na poště. Ale samozřejmě člověk už má samozřejmě ty firmy vykoumané, takže zná, kdo komu platí za internet, komu platí za mobilní telefon a tak dále. Tak my si zahrajeme písničku, abychom to opravdu příliš nerelativizovali, abychom se soustředili právě na ty praktické roviny, co zjíče zkušeností s lidmi a zkušeností se šmejdy, tak a jakým způsobem na to mohou lidé reagovat. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek od mikrofonu a dnešním hostem je lovec šmejdů, detektiv Zbyněk Prousek, se kterým si povídáme o praktikách, metodách a strategiích, jakým způsobem šmejdi se z nás snaží vylákávat peníze a jak na to my můžeme reagovat jako uživatelé, jako potenciální oběti, kterými se samozřejmě snažíme nebýt. Tak a písnička nám začíná, po písničce se podíváme na takzvané šmejdy s realitkami. Realitkový šmejdi, to je jedna velká kategorie. Zůstaňte s námi, hezký večer. Lovec šmejdů, detektiv Zbyněk Prousek je naším hostem dnes u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přejeme vám příjemný večer a ničím nerušený poslech. A my jsme před písničkou slíbili, že se půjdeme podívat dále na takzvané realitkové šmejdi. Máme tady právě tuto kategorii. Pokud vlastníme nějakou nemovitost, například chatu, domek, po případě byt, ale můžeme být také zadluženými vlastníky nemovitosti. Jak si nás šmejdi můžou vlastně vyhledat a s čím většinou tento typ lidí šmejdi oslovují? S čím za nimi přicházejí takzvaní realitní šmejdi nebo realitkoví šmejdi? Ty realitkoví šmejdi jsou podle mého názoru taková úplně solo, samostatná skupina. Za prvé se vyznačují tím, že přeci jenom, jak já říkám lidově, ví, o čem mluví. To znamená, když ty oběti oslovují, tak používají určitý slovíčka, který tak nějak, jak bych to řekl, brnkají, jo, o katastr nemovitostí a o nějaký takovýto realitní právo, když to řeknu v uvozovkách, čím získávají jakousi důvěryhodnost. Ale to už jsme trošičku dál. V každém případě oběty, to, co jste naznačil, oběty sorty, oběty skupiny těch podvodníků, mají jako jakýsi vstup nebo jakýsi start, budu říkat start, práci s osobními daty. Či dostáváme se zase k tomu, co už jsme tady opakovaně spolu rozebírali a povídali si o tom, že kdyby nebylo, že potřebují k tomu podvodu osobních dat. Bez těch v podstatě by ty realitní podvody nebylo to pravé ořechové. Jedna věc je, jedna taková skupina je velmi zajímavý, že určitě se celá řada obětí setkalo s tím, nebo takhle, jedna skupina obětí jsou ti, co mají nějaké dluhy, to znamená ten pachatel, ten podvodník čerpá z nějakých databází o veřejných dluzích, což není až takový problém.
A ta druhá skupina působí, řekněme, náhodně, spíš jako že je vytipovaná na věk toho člověka, nebo že to je senior, čili používá zase stejný klíč, jako ti předváděčkový akci, jako ti předváděčkový šmejdi, když zvali na ty předváděčky, tak přesně zase věděli. Čili tohleto všechno, o čem tady mluvíme, znova a znova potvrzuje, že v tomto státě funguje biznis s osobníma datama a že v tomto státě chráníme osobní data tam, kde bychom je v podstatě potřebovali vidět a mít je veřejný, a nechráníme je tam, kde by to bylo zapotřebí. Ale ono je to velmi komplikovaný problém, hezky se to říká, ale současně chápu, že ten problém je fakt jako velký. Ale setkáváme se s případama třeba, že konkrétní věc, konkrétní člověk má konkrétní dluh, 1, 2, 3, 4, 5 dluhů, a najednou vyndá ze skránky dopis, kde ho oslovuje nějaký SROčko nebo nějaký takzvaný pán či paní, která je ochotná odkoupit, která mu sděluje, že ví, že je v exekuci a že je ochotný odkoupit jeho nemovitost, a ta nemovitost může být pozemek, dům, garáž, zahrada, ideálně všechno, co má. Tady bych chtěl zvednout prst, protože to je jednoznačně v 99% případů příprava k nějakému podvodu, anebo už dokonce pokus podvodu. Protože tady na to bych rozhodně v žádném případě ani jako dlužník bych na to nepřistoupil. Nemluvím o tom, že pro dlužníka by to mohlo být spatřováno dokonce jako trestný čin, protože dlužník, který je v exekuci, nesmí nakládat s majetkem bez souhlasu exekutora. Pokud je to dlužník, který je chráněný insolvencí, nesmí tak nakládat bez souhlasu insolvenčního správce. To znamená pozor na to, už jenom tady z toho úhlu pohledu, velký pozor na to roli toho dlužníka. A potom máme druhou skupinu lidí, která teda nemá dluhy, ale zapadá nám do té kategorie, řeknu, 60-70+. To jsou lidi cíleně vybraní. Otázkou je, zase říkám, myslím si, že bez toho biznisu s osobníma datama by se tak nestalo, ale najdeme určitě konkrétní lidi, konkrétní seniory, zejména seniory. Neříkám, že to musí být pravidlo, ale zejména seniory, kterým přijde obdobný dopis. A teď je tam dokonce někdy z toho dopisu cítí taková ta místní znalost, když bych to tak nazval. Třeba je ten člověk osloven nejenom jménem, ale přezdívkou, jo, nebo nějakým takovým bližším označením, jo, třeba nazdar kapitáne, a ví se, že ten člověk třeba pracoval na lodi, jo, nebo prostě něco takového, a je to dneska důchodce. A zase i ten dopis je vedený takovým tím stylem, často projíždím kolem vaší chaloupky, která mě inspiruje, nebo která mě nějak uchvátila a měl by zájem od vás koupit, a čili jinými slovy, už to zase spíš tyto dopisy hrajou na city. Zatímco ta první kategorie má působit jako takové úřední oslovení a taková ta úřední strohost a formulace toho dopisu má vlastně toho dlužníka udindat k tomu, aby teda tu nemovitost prodal a vlastně si v podstatě pomohl, aby vůbec ho nenapadlo, že to je podvodník za tím dopisem nebo ve stínu toho dopisu schovaný, tak ta druhá skupina hraje trošičku na ty city. Jo, oslovuje ho, jak říkám, prostě jo, starý pošmistře a tak dále. A hraje na tu citu prostě prodat. Ale na konci obojích těch variant je zase jenom připravit toho člověka o nemovitost. Čili ten princip, šmejdí princip, je tam pořád a pořád stejný. Prostě podvodným jednáním získat z toho člověka peníze. Tady trošičku, jako by řekl v úvozovkách, naturálně, či získat nejdřív tu nemovitost, ale v podstatě získávám taky peníze. Že jo? Takže asi tak. To znamená, že tohle jsou všechno manipulativní metody, jakými šmejdi se snaží z lidí vylákávat peníze právě buď familiárním, žoviálním oslovením a i v rámci potom dalších pasáží v tom dopise, anebo právě, jak jste říkal, tím úředním oslovením, a v podstatě v obou případech jde o to tež, takže pozor na familiární oslovení, na jaksi přátelský postup, oni to velmi dobře umí, úsměvy, podbízení se a tak dále. Ale v tom mě napadá právě i další trik, který šmejdi používají a který možná jde i v ruku v ruce s tímto, co jsme právě jmenovali, protože máme tu trik, který bychom mohli charakterizovat jako citové vydírání, různí falešní vnuci v nouzi, půjčky a tak dále. Jaké vybroušené metody šmejdi volí v této oblasti? Před čím bychom měli lidi varovat v rámci různých citových vydírání?
Tak tady ta skupina, jak říkáte, vy jste to nazval citové vydírání, přesně vím, kam tím míříte, a vybavují se mi hned několik příběhů, případů takových těch opravdu stařečků a stařenek, tak tady mám poznatky nebo informace takový, že tady ta skupina těch obětí je specifická. Vesměs jsou to opravdu, to je specificky vybraná, a já bych řekl, z těch skupin obětí nebo z těch druhů obětí šmejdů je taková úplně nejmenší a nejspecifičtější, teď jsem to řekl správně to slovo. Čili vesměs to jsou opravdu stařečkové a stařenky, a ten pachatel z pravidla má dokonalou znalost jejich vůbec životní situace. To znamená, ten pachatel je vždycky někde zblízka, anebo využívá zdroje, které je někde zblízka, a přitom ten zdroj vůbec nemusí vědět, že tím šmejdem, tím podvodníkem je využíván. Protože jen těžko si umíme představit, že bych já dneska, který jsem v Mělníku, jel do Brna, Ostravy, Chebu, Ústí nad Labem a tam jen tak u nějakých dveří oslovil nějakého seniora, ale oslovil ho konkrétně. To znamená, chtěl bych po něm peníze, pod nějakou záminkou, ale musím tam mít takovou, jak bych to řekl, takový závoj na to, který musí sedět, aby ten podvod byl vykonaný. Řeknu třeba konkrétní příklad. Zazvoní pachatel u dveří nějaké stařenky v pečovatelském domě nebo na samotě v domečku nebo v nějakém bytě v přízemí paneláku a tak dále. A chce třeba půjčit peníze, ale teďka konkrétně pro vnuka Milana, který má poruku s autem, teď řekne, že to je kousek od banáku a že on mu jede pro peníze, že potřebuje peníze, aby mohl, já nevím, zabezpečit opravu, zařídit nějakou odtahovku na místě. A zase se to liší s pravidelnou tou částkou. Čím je ta částka nižší, jakoby malá v uvozovkách, tím je pro tu oběť v podstatě i taková nenápadná nebo nepůsobí na ně tak agresivně, jestli se vyjadřují správně. Čili když chci částku do 5000 korun a teď si ta oběť si to vyhodnotí, opravdu má vnuka nebo syna Milana, opravdu dělá tamhle, opravdu má takové auto, tak se to asi stalo, tak proč ne? A úplně jakoby zapomene nebo prostě není pozornej, ono konec konců podvod je vždycky o tom, že oběť není pozorná, neby to nebyl podvod. Mně připadá, když vás tak poslouchám, Zbyňku, promiňte, že vás přerušuju, ale ti šmejdi jsou takový, jak si divadelníci, tím lepší, tím lépe hrají tu svou roli, do které se zrovna stylizují, takový jaksi iluzionisté, možná kouzelníci, kteří se snaží vytvořit jaksi kulisy, prostředí, děj, zápletku a potom zároveň vtáhnout tu oběť do právě toho příběhu, toho divadelního představení, které právě oni se s námi snaží sehrát. Ano, přesně tak, protože pořád se bavíme o šmejdech a i když se bavíme o různých způsobech provedení jejich podvodů, tak konec konců už teď v tomto stádiu debaty vidíme, že ať se to jakkoliv liší, protože určitě se liší, já nevím, brýle, protézy, Polsko a určitě se liší scéna s vnukem, opravou autem, odtahovkou a já nevím těch situací takhle prostě různě, ten děj může být různý, ale vidíme z toho pořád jedno. Za prvé tu ziskochtivost, o který jsem mluvil, za druhý tu nemilosrdnost těch pachatelů, prostě mi úplně jedno, co způsobí, jakou újmu, nejenom hmotnou nebo hlediska škody, ale i morální vůči tomu člověku způsobí, je jim to úplně jedno, prostě ten zisk, ty prachy, prostě ta touha potom tam je. A jak vy říkáte správně, ta manipulativnost je jeden z nástrojů u všech způsobů, ať tady budeme jmenovat 20, 30, 50, tak vždycky zjistíme, že bez té manipulativnosti ty oběti, zmanipulování ty oběti, ten podvod prostě nelze vykonat. A tím se dostáváme zase právě k tomu, o čem já pořád mluvím, to je k té brutalitě a k tomu nemilosrdenství, že pro tady ten způsob těch mých hnusných podvodů, co v roli pachatele, potřebuju právě tu nejslabší a nejzranitelnější oběť. A to jsou zejména právě ti seniori. A proto se mi ti šmejdi tak hnusí a proto proti ním tak bojuju a proto zároveň s nima jakoby cítím a na druhé straně proto jsem strašně vždycky pořád se rozčílím a rozdivočím nad tím, jak prostě ten stát tím svým aparátem není schopný v této zemi
tady s těma darebákama a grázlama typu šmejdi jednou provždy zaklepat. Ono všude v zahraničí to prostě jde, to už jsem taky říkal, a tady se s tím takzvaně crcáme pomalu vlastně. Prostě nemáme přirozeného predátora. Pardon, Zbyňku, já abych opravdu, abychom pokračovali dlouho, abychom příliš jako nerozrelativizovávali ty odpovědi. Zkusme se potom věnovat právě této kategorii, protože takový čas bývá většinou před Vánocemi, když jsou lidé tak trochu na měko a svolnější na něco takového kývnout. Třeba během posledních Vánoc policie varovala před organizovaným gengem, který v předvánoční době zneužíval důvěřivosti seniorů a připravoval je o celoživotní úspory. Ty případy se objevují každé Vánoce po celé republice, ale naposledy se ten gang soustředil na Liberecko, kde kriminalisté vyšetřují už 10 případů a škoda je téměř 4 milionů korun. Kromě obligátního doporučení seniorům nezvedat cizí telefonní čísla nebo při podobném náznaku i hned zavěsit. Co byste poradil seniorům, jak postupovat v těchto případech? Opět nějaká jedna, dvě otázky, které třeba šmejda naproti vyvedou tak z míry, odzbrojí ho. Otázky, které by on vážně, skutečně vážně nečekal. On totiž čeká šmejd nějakého krotkého, důvěřivého, slušného seniora ze staré školy, zatímco na druhé straně ho překvapí trefnou a nepříjemnou otázkou ostřílený člověk vybavený naším manuálem třeba. Tak co byste doporučoval seniorům, jak takového šmejda odhalit, co většinou chce a jak se s ním co nejrychleji vypořádat před písničkou? Jedno moje základní doporučení je rozhodně si nikoho nepouštět do bytu. To je základ. Prostě do bytu seniora cizího člověka, nebo senior k sobě do bytu cizího člověka by rozhodně neměl pustit. Jakmile do bytu pustí, už vytváří podmínky pro to, aby mohl začít působit. To znamená, jakýkoliv rozhovor, já doporučuji buď přes řetízek ve dveřích, anebo vůbec prostě přes otevřené dveře. Jo, jestli mi někdo řekne za dveře, řeknu, kdo tam, kdo jste, a on začne tohleto povídat, řeknu, prosím vás, zase s váma nebudu bavit, běžte pryč. Já si na svého znám nebo svého vnuka znám, já mu zatelefonuju, ale s váma se o tom bavit nebudu. Vyřízeno. Čili, když to shrnu, rozhodně se nepouštět do nějakých osobních debat. To je základ alfa omega. A co se telefonu týče, v podstatě jste odpověděl. Cizí telefonní číslo, představí se mi na druhé straně volající, je nějaký člověk, který ho neznám, začne mi tam něco vyprávět, řeku, prosím vás, nemám na vás čas, nebudu se s váma bavit, nevěřím vám, nashledanou. Přece já rozhoduju i pozici seniora, ale furt jsem občan, člověk, a já rozhoduju, s kým se budu telefonu bavit a koho si pustím ke dveřím. To samé se pochopitelně týká nějakých domovních zvonků, kde vám často zvoní, zejména domy s pečovatelskou službou nebo nějaký bytovky, kde často od prodavačů vajec, borůvek, jahod, mám tam zvoní, kde jak je atrapa. Čili, když to řeknu stručně, tady ty dialogy vůbec nevíst. A když už se něco takového děje, tak prostě říct, podívejte se, já jsem tady sám, já zavolám městskou policii a pak se budeme bavit. A věřte tomu, že ten člověk už tam nebude. To je možná asi nejefektivnější způsob, jakým způsobem se s nimi vypořádat. Totiž na Slovensku šmejdi využívají obav o zdraví a tutéž vlastně i v České republice a kdekoliv nabízejí produkty, které by měly zázračně vyléčit celou řadu nemocí. A můžeme to rozvést, jak šmejdi zahrají na tu nejcitlivější strunu obav o naše zdraví, která se samozřejmě s narůstajícím věkem zvyšuje a tudíž jsme náchylnější něčemu takovému věřit, čím starší jsme. Takže jakým způsobem šmejdi postupují zde? Zase ta škála toho postupu těch šmejdů je zase strašně velká. Konec konců je to pořád téma omílané pořád dokola, protože to zdraví je věc, na kterým každému nebo většině nebo snad každému člověku záleží. A čili zase z toho ani tak bych tady teďka nevypichoval nějaký ty způsoby, kterým se to provádí. Těch je opravdu celá řada. To jsou zase právě ty prášky, masážní strojky, různý zpevňovače páteře a tak dále. Všechno je prostě zázračný, nejlepší, perfektní, že vedle těch výrobků a produktů a různých, já nevím čeho všeho, je prostě naše medicína úplná nula. Naši doktoři by mohli domů, nemocnice by se mohli zavřít, lékárny by mohli srolovat mříže a všechno by to nahradili šmejdi. Protože tak, jak to oni podávají, tak oni jsou právě ti nejlepší. Čili tady je to v první řadě obrana proti tomu, jak znova říkám, zdravý rozum, ale zase tady chci vypíchnout právě ten hyenismus, že zase vidíte, jo, buď to je to vysoký věk, nebo je to zdravý. A ono to spolu v tom případě dokonce velmi úzce souvisí. Starý člověk logicky má daleko víc nemocí než mladý člověk. Čili ten šmejc nevybere, jak jsem tady už taky někdy možná říkal 30-letého svalovce z posilovny, z jakýhokoliv úhlu pohledu, ale vybere si vždycky toho člověka, který je nemocnej,
nebo seniora, ideálně v obojím případě. Já tady zmíním, možná jsem to jeden případ za všechny, možná už jsem to někdy třeba i říkal, ale to je případ, který stojí za zopakování, kdy mě oslovil konkrétní pán, takový už opravdu starší pán, 70 plus určitě, a měl takovýto příběh. On šel do lékárny a odevzdal tam recept a oni mu řekli, že prostě ten lék se musí nějak připravit a tak dále, a tak dále, a tak dále. A tak šel prostě domů s tím, že asi za dva dny si pro ten přípravek půjde. Teď nevím, jestli v ten den odpoledne nebo v druhý den dopoledne, to není až tak podstatné, u toho člověka zazvonil chlapík a ženská a nabízeli mu zázračnej v uvozovkách, zázračnej produkt, nějakou zelenou vodičku, aspoň tak mi to popisoval, v lahvičce, a nabízeli mu to jako léčebný preparát, prostě nejlepší z nejlepších na klouby, artrózu a tak dále, a tak dále. Takže znali přímo jeho diagnózu. Tento pán, já to jenom dopovím, tento pán je vyhnal, to byl ten, o kterém se teďka bavili, že nenechal se zmanipulovat a tak dále, prostě vyhodili je od bytu, ode dveří a tak dále, a tak dále. Ale kam se chci dostat? Že on, ti prodavači, ti podvodníci, ti šmejdi, už přesně věděli, kde bydlí, nabízeli mu to, na co on měl vlastně v podstatě ten recept, diagnózu, a tím se dostáváme k tomu, že mohli bychom pokračovat, rozvádět to není potřeba, tím se dostáváme k tomu, že ti šmejdi mají opravdu svý lidi všude a že ty úniky informací existují. A dokonce se dostáváme i k tomu, že jedni z poškozených, nejenom ti podnikatelé řadoví, ale jedni z hodně a hodně poškozených jsou různé lékárenské a holdingové společnosti tady toho druhu, protože ti šmejdi se rádi vydávají za ně. Jo, mají mechanismy, kterým lehce prostě postávají v lékárnách a koukají na ty recepty těm lidem. Jo, nebo se nabídnou, to taky tady bych jako prevenci, nabídnou se těm starým lidem, že jim pomůžou léky uložit do tašky, něčím takovým, a už vidí prostě ten recept, už vidí, co se děje. A to všecko jsou chyby. Lidi jsou nepozorní a musí se na to opravdu dávat pozor. A možná ještě před písničkou bychom mohli zmínit tu věc, že s naším zdravím souvisí i nákup léků po internetu z podivných a neprověřených e-shopů. O co se jedná v tomto případě? Jak rozeznat ten pravý e-shop od šmejdského e-shopu? Existují třeba nějaké databáze na internetu, které by nám v tomto směru mohly napovědět, abychom si skutečně nekoupili nějaký lék, který by nám ještě navíc mohl uškodit, nikoli přilepšit nebo zlepšit náš zdravotní stav? Můj názor je takový, že těch e-shopů bohužel stále přibývá. Já teda nejsem příliš horlivý divák televize, mě v poslední dobou televize nějak moc neuspokojuje, ale je pravda, že když občas se k televizi dostanu a mám možnost sledovat právě nějaký ten e-shop a tak dále, tak je to svým způsobem narůstající hrůza. Myslím si, že jednak je to výzva pro stát, aby v tom nějakým způsobem konal, ale o tom naše debata dnešní není. Potom je to za druhé o zdravém rozumu toho diváka, protože tady už jsme trošičku někde jinde, tady sami všichni cítíme, že tady nejsem zavřený na nějakým sále, kde jsem zamčený, kde jsem manipulovaný od hudby počínaje po konkrétním vystoupení konkrétního člověka v to a tím konče a nějakým podvodem konče. Tady mám jakoby pořád ještě v tom médium svobodnou vůli, ale zároveň musíme říct, že o to nebezpečnější a o to zákeřnější tam ten podvodník používá nějaké praktiky. Ale k té vaší otázce, nebo manipulační praktiky, ale k té vaší konkrétní otázce je konkrétní odpověď. Já se přikláním k tomu, že vždycky nějaký stupeň nebezpečnosti, vysoký stupeň nebezpečnosti nemůžeme vyloučit tam, kde, já se omlouvám, kde krom telefonního čísla nemáme vůbec nic. Uvedu takový názorný příklad. Na obrazovce mi běží, na televizní obrazovce mi běží nějaká nabídka konkrétního zboží a vpravo dole mi běží odpočítávat času. Čili to je všechno manipulace k tomu, aby já jakoby se dostal do nějakého stresu, do nějaké časové tísně a domníval se, a byl uvedený ve stav, že mám posledních 8, 7, 6, 5 vteřin na to, abych zmačknul tlačítko a volal a telefonoval a objednal. To je jedna z těch nejnebezpečnějších praktik. A potom taková ta internetová, teda máme ještě navíc, takhle můžu si taky z té televize, jako jsem to tuhle udělal, nabízeli tam nějaké krmení pro psy, tak jsem si jakoby ten obraz zapamatoval, vlastně ten jediný údaj, který tam byl, a to byly webové stránky. No, tak jsem to napsal na papírek a ty webové stránky jsem si potom otevřel. A na těch webových stránkách jsem zjistil, že jsem nezjistil vůbec nic.
Jinými slovy, tam bylo všechno to, co nabízelo to televizní vysílání, ale když jsem třeba hledal obchodní podmínky, to je základ, nebo občanské zákoní říká, že dneska na webových stránkách je podnikatel povinen zveřejnit IČO a nějaké základní povinné údaje o své firmě. Nenašel jsem to. Další věc je, vrátím se k těm obchodním podmínkám. Ty obchodní podmínky by měly řešit celou řadu věcí, ale pro toho úplného laika by měly být vlastně nějakou vizitkou, to znamená ten like, ten zájemce nebo ten, kdo si to prohlíží, by měl vědět, tak s kým má tu čest, kdo je vůbec ta firma prodávajícího, protože na tom web, na ty televizní obrazovce, potažmo na tom webu, může být jakýsi obchodní název, ale to nemusí být název firmy. Můžeme mít firmu, já nevím, Franta Flinta SRO, ale odborný název bude Pepík. Jo, firma Pepík vám nabízí a tak dále, ale to neznamená, že se tak opravdu jmenuje. A čili když zjistíme, že daleko víc do popředí vystupují právě to, co potom nemůžeme dohledat, čili názvy, které neexistují, obchodní podmínky tam nejsou, telefonní číslo, na které si zkusíme zavolat, nám buď nikdo nebere, nebo se vám ozve automat, tak to je už první varování do takovýhleho, jak bych to řekl, kšeftu, nebo prostě takový nabídky vůbec nejít. Ano, ano. Zbyněk Prousek, detektiv a zároveň majitel detektivní kanceláře Lovec Šmejdů je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku Zbyněk Prousek, ještě bychom měli připomenout, a to je důležité, spolupracuje s Institutem Aleny Vitáskové. Tak a písnička je právě na cestě, my si zahrajeme chvilku, odpočineme si, napojíme se, napijeme se a po písničce se podíváme ještě na zhruba několik minut právě na zdravotnictví, co se týče Šmejdů, třeba tablety na zlepšení sluchu a tak dále, různé obskurní záležitosti, které se právě na těchto webech, neprůhledných e-shopech prodávají. Zůstaňte s námi, příjemný večer. Zbyněk Prousek, detektiv, majitel detektivní kanceláře Lovec Šmejdů a zároveň spolupracující s Institutem Aleny Vitáskové je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si spolu povídáme o praktikách, metodách, vybroušených metodách, strategiích Šmejdů, kterými se z nás snaží vylákat peníze, ať jde o jakýkoliv způsob. Co třeba tablety na zlepšení sluchu, jak jsem zmiňoval před písničkou, ty se dnes také prodávají a je tohle doménou právě těchto obskurních e-shopů s neprůhlednou vlastnickou strukturou, anebo právě pokud voláme na nějaké telefonní číslo, tak se nám ozve automat, případně nám to nikdo nezvede a tak dále, pokud tam nejsou třeba i stanovené nějaké reklamační podmínky pro odstoupení od smlouvy a tak dále. To znamená několik těch hlavních indikátorů k tomu, abychom si mohli uvědomit, že ten e-shop na tom není něco v pořádku a měli bychom se zamyslet, zda vůbec budeme od tohoto e-shopu něco kupovat, pokud tam jsou třeba i nějaké zázračné ceny, levné ceny, nějaká nabídka do zítřka třeba, anebo právě to odpočítávání. To prostě tvoří řadu indikátorů a symptomů k tomu, aby to začalo být podezřelé, vysoce podezřelé a jak jste říkal, musíme apelovat stále na ten náš zdravý rozum, od koho si vůbec budeme nakupovat. Tak je tohle právě doménou tyto léky, různé tablety na zlepšení sluchu. Já, my doufáme, že nás dobře slyšíte, milí posluchači, že žádné tablety potřebovat nebudete. Pokud přece jenom nás slyšíte slabě, tak si zesilte reproduktory. To je taková naše bezplatná anti-šmejdí nabídka k tomu, abyste nás slyšeli lépe, abyste si svůj sluch nemuseli zlepšovat nějakými tabletami, které vlastně vůbec neexistují, že? Přesně tak. Ty tablety, které teďka zmiňujete na zlepšení sluchu, zase budu velmi stručný, protože to je jenom jedna z opravdu forem, tady bychom mohli rozebírat. Úplně napadá mi celá řada věcí, všechno se dá totiž použít k podvodu. Ale ty tablety sluchu, tady jenom řeknu, že to zase sedí výhradně na internet. Tady jsem, ještě tak to předesílám, že nemám patent na rozum, nemůžu vědět všechno. A možná, že někde někdo z našich posluchačů má zkušenost nějakou jinou. Já pochopitelně přece o tenhle ten biznis zajímám se o všechno, zejména o všechny možné nitky, které vedou do milníka. Ale tablety sluchu mě sedějí na tu kolej Morava-Varšava. Jo? Čili jinými slovy, to je přesně jenom e-shop, který funguje za pomocí internetu. Setkal jsem se tady v tomto případě těch tabletek i s letáčkama, které byly dané do schránek těch natypovaných obětí, ale ta nit, ta tepna prostě vede do zase k tomu nějakému přepravci smluvnímu a odtud to vede prostě směr Varšava.
nezaregistroval jsem tomu žádnej prostě konkrétní, nějaký konkrétnější, nějakou konkrétnější věc. Takže u toho sluchu velmi strohá odpověď. Jednoznačně je to nesmysl, to je první věc, když máme něco se sluchem, lékař, ušní a tak dále, a pak to další normální rozumný postup, ale e-shop a leták, já tvrdím, že to je ze 100% podvod. Tak zatímco v rámci určité víry a duchovna všechny cesty vedou do Říma, tak všechny cesty šmejdů vedou buď do Plzně, nebo do Mělníka, nebo právě do Varšavy, jak jsme měli možnost se dozvědět. Nicméně, pojďme na další kategorii šmejdů a to je velká kategorie. Kategorie takzvaných energetických šmejdů, šmejdů v energetice. Ti se v poslední době často zaměřují na nabídky elektřiny nebo plynu. Tihle drbani jsou skutečně drsní chlapy, protože mnohdy vyhrožují lidem exekucí už po 24 hodinách. Lidé jsou samozřejmě vyděšení a snadno těmto zastrašujícím taktikám podlehnou. Tak jak s takovýmito parchanty co nejefektivněji skoncovat? Ohrozit jim nahlášením na nějakou konkrétní státní instituci, nebo co na tyhle ludry skutečně nejvíce platí? Tak, vrátím se k tomu, co jste řekl, že všechny cesty vedou do Plzně a tak dále a tak dále, a mimo jiné do Mělníka. Já vás tady si dovolím opravit, v případě šmejdů, tak cesty vedou z Mělníka. Naši šmejdi vyjíždějí z Mělníka škodit po celé republice, takže tady nevedou cesty do Mělníka, ale Mělník je kolébka šmejdů a od něj vyjíždějí šmejdi ven. Takže to je taková moje humorná vsuvka, ale... To je možná, kdybychom je chtěli najít, tak bychom si do toho měli... Kdybyste je chtěli najít, tak ano, tak můžeme se do Mělníka, máme tady pěkně jako zapouzřené vosí hnízdo, teďka v zimě pěkně všechny pohromadě. Ale vraťme se k tomu, co říkáte, energetický šmejdi, energetičtí šmejdi, nebo jak to říct správně, bych řekl, že jsou dneska asi takovou druhou nejagresivnější skupinou hned poté, co odezněli svým způsobem, neříkejme, že úplně, co odezněli předváděčkoví šmejdi. Předváděčkoví šmejdi, to jsme už tady říkali, jednoznačně drželi primát a byli prostě na vrcholu veškerého šmejdího biznisu. A já jsem tak nějak se trošičku začíná mít obavy a bát se z toho, že energetický šmejdi je svým způsobem dost, bohužel dost nahrazují. Máte pravdu v tom, že to jsou velmi neodbitní lidé, takový zase svým způsobem hyeny, a že opravdu jejich chování a vystupování pro toho, kde se s nimi setkal, není zrovna příjemný zážitek. Nicméně je tady v neštěstí štěstí, že na rozdíl od těch obětí, které byly na těch předváděčkách, jak jsem už tady zmiňoval, a ví se to všeobecně, byli zamykání, trápení, trýznění a tak dále, ponižování a podobně, tak tady je zpravidla ta výhoda, že se to odehrává u mě doma, u mě na zahradě a tak dále, jinými slovy chci říct, přes dveře mého bytu, přes okno mého bytu nebo přes oplocení mé zahrady. Čili tady platí to, co jsme si řekli spolu před chvilkou, takovýho darebáka vůbec se s ním nebavit a vůbec ho nikam nepouštět. Připomínám, že všeobecně se říká, je to pravda, že v celých řadě našich obcí je takzvaný podomní prodej a podobné věci zakázán, ale zase z druhé strany jsme si povídali a hodně jsme si povídali o tom, že vymahatelnost práva v této zemi je žalostná, že darebáci v této zemi mají víc práv než slušní občané, zločinci mají víc práv než jejich oběti, takže tady bych se příliš neschovával za to, že prostě nějaká cedule na vstupu do obce na nějakém sloupu zastaví takového darebáka, nezastaví ho nikdy. Když se nebojí prostě jiných institucí a jiných kroků, tak se nebude bát rozhodně nějaký starostový cedule. Ale nicméně cedule tam je, proč to nevyužít? Čili jestliže já tvrdím to, co jsem říkal v případě toho citového vydírání, čili ta stařenka versus domělý vnuk, domělý syn a nějaká prostě citový příběh k tomu, nějaká citová kulisa, tak tady bych se přikláněl k tomu s takovým člověkem se prostě nebavit. Já nechci měnit energii, nezavolal jsem si ho, nepozval jsem si ho, není to vyžádaná návštěva, čili seber se a táhni od toho plotu, než ho mu klacek do ruky. Asi takto. Tak, anebo mít nějakého dobrého psa, kterého bychom mohli na něj eventuálně pustit. Ještě lepší, kdyby tomu psovi náhodou prasklo zrovna vodítko, no tak to za to nikdo nemůžete, neočekávaná událost, no a že ten pes potom se v omylu zakousne do hýždě nějakého takového potulného prodejce, no, tak jsem na straně asi pejska.
Ale to znamená, že ještě letáky vyhazovat, a na šmejdy posílat psy. Tak bychom to asi mohli uzavřít. Ještě chcete něco dodat, než půjdeme dál? Já bych chtěl ještě dodat, že v tomhle případě bych se určitě nebál volat policii k tomu, minimálně tu městskou, celá řada dneska měst už je má. A myslím si, že tím rozhodně není co zkazit. Častými bývají také energetické aukce nebo smlouvy, na základě kterých má být zprostředkován vhodnější dodavatel elektřiny anebo plynu. V těchto případech se nejedná o standardní smlouvu ve stylu my jsme poskytovatelé, nabízíme to a to, ale nabízíme vám bezplatný výpočet a porovnání současné ceny elektřiny nebo plynu, kdy vám najdeme toho nejoptimálnějšího, pro vás nejoptimálnějšího poskytovatele. Přičemž je to jenom flígna, jak by řekli z Moravy, když jsme tady projednávali právě tu Moravu, že mnoho šmejdů pochází nejenom tady z Mělníka, ale hlavně tu moravskou kolej. Tak je to jenom flígna, takový brněnský hantec, protože tito zprostředkovatelé pracují jenom pro jednoho konkrétního poskytovatele, takže jakoby předstírají, že vyhledávají toho nejlepšího, nejoptimálnějšího dodavatele energie pro nás, přičemž ve všech případech najdou logicky toho jednoho konkrétního dodavatele, pro kterého oni pracují. Je to jedna z těch metod, která je dnes hojně používaná. Já bych řekl, že ano, protože celá řada informací, které já získávám, tak tomu nasvědčuje. Současně ale bych tady řekl, že slovo aukce je v podstatě dražba, která tady v podstatě nějak potom neprobíhá. Řekněte to naprosto správně, vlastně jste mi vyčerpal odpověď. Tady se žádná aukce nebo česky řečeno dražba neděje. Tady prostě je to zase jenom vypilovaná manipulativní technika, kdy všecko to má vypadat velmi pečlivě, honosně, slušně a se zájmem o věc a přesně opak je pravdou. Čili jinými slovy, ten, kdo u mě zvoní, zase u těch dveří, u ty zahrady, před tím oknem klepe a tak dále, ten tam není proto, aby mě pomohl, ten tam je proto, aby mě podved. To je zákon úplně všech podvodů. Čili z toho úhlu pohledu musím s tím takovým člověkem jednat. Nebo pokud, jak jsme řekli, vlastně nejednat. Ale ještě bych tady chtěl říct, že existují stránky, myslím, že energetického regulačního úřadu, a nejsem si teď jistý, kde je jakási oficiální statistika, tak jako třeba má kancelář pojistitelů svůj web, kde opravdu lze zjistit, která pojišťovna nabízí jaký produkt, za jakou cenu, může to porovnat, nebo mi to porovná samo. Tak tady bych se přiklánil, pokud někdo opravdu má zájem, uvažuje o změně dodavatele plynu, elektřiny a tak dále, aby využil takových těch oficiálních, řekněme, kalkulaček nebo oficiálních webových stránek, oficiálních institucí, které z logiky věcí jsou k tomu příslušný, ale rozhodně bych se neřídil radou nějakého drbana, který mi klepe na okno v rodinném domku a vykravatovaný, vyfešákovaný, negelovaný, že mu kape gel z palice, po uších mu teče po krku a bude mi vykládat, jak zrovna on nabízí to nejlepší, jak říkám, klacek do ruky a hnát ho. A ještě bych tady... Na případě hajných třeba kůlovnice ještě možná. Tak každý nejsme hajnej, ale musíme taky respektovat zákon o zbraníka střelivou, takže tady bych asi... Tak je to škodná, přece jenom je to škodná, ale dobře, nebudeme k ničemu nabádat. Ano, ale ještě taky pozor na to, že když jako takhle v každém případě se přikláním k tomu něco přes okno na okenním parapetu, na sloupku brány, na futru garáže, na střeše auta před barákem a podobně, nic nepodepisovat. Takhle se smlouvy neuzavírají, tak to se neuzavírá snad vůbec žádný rozumný, seriózní obchod, nebo kdo budeme říkat kšeft. Ale i kdyby jsme si, nedej bože, tu smlouvu přečetli, tak zjistíme, že tam vždycky nějaké ustanovení o nějaké smluvní pokutě a celá řada takových těch čertíků, který z jedné strany jsou protiprávní, ani by tam být neměli, ale z druhé strany jsou ideálním strašákem a bubákem, protože tím, že tam takovýto prodejce u toho baráčku klepe na to okno, tak on už přesně ví, komu klepe, kdo tam bydlí, tak tím spíš ví, že tam nebydlí doktor práv a tím spíš je si jistý, že ty papíry, který ten člověk podepíše mu s tím a potom, jak říkáte, za 24 hodin může mrskat před očima a vyhrožovat exekucema, policie a vším možným. Čili znova zdravý rozum a hnát takový lidi prostě od místa bydliště, řeknu. V rámci toho zdravého rozumu tu mám další trik. Protože jedním z těch triků šmejdů je, že se vydávají za pošťáky a nutí zejména starší lidi, aby jim ukazovali svá sypa. Starší člověk nebo senior jenom těžko má odvahu neotevřít pošťákovi nebo přes dveře žádat identifikaci, aby si telefonicky ověřil případně toho pošťáka, který mu stojí před dveřmi, ověřil si ho na poště. Tak nejprve, co je tohle za trik a jak mu čelit? Protože přece jenom si musíme uvědomit, že většina pošťáků má svůj obšlápnutý rajon,
okrsek, ulice, přidělený počet ulic a přidělené konkrétní ulice, to znamená, že ti seniori a starší lidé většinou znají toho svého pošťáka, takže když tam přijde nějaký nový pošťák, tak přece jenom je to jedna z podezřelých věcí, těch pár korun věnovat na to, abychom si ho ověřili na poště, bychom měli, protože cizí nový pošťák nám nepřijde jen tak kdykoliv, ale je to věc přece jenom nějakého delšího časového úseku rozmezí, než někdo nový právě přijde, většinou tam chodí pořád ten týž pošťák nebo pošťačka. Ale jakým způsobem postupovat v těchto případech, když se šmejd vydává za pošťáka a nutí starší lidi, většinou tedy seniory, aby mu ukázali svá sipa? Tak já se přiznám, že ve sběru mých informací jsem se s osobní zkušeností o falešným pošťákovi od nějakých od lidí, se kterými se bavím, neslyšel. Nicméně vím o tom, že to existuje a proběhlo to i médiama a takový případy, věřím tomu, že jsou. Čili tady já nemůžu odpovídat ne z vlastní zkušenosti, ale ze zkušenosti s nějakým spolupracující osobou mojí, ale určitě, co je tady objektivní pravdou, je, že žádný pošťák po vás nikdy sipo vidět nechce. Ten maximálně může chtít zaplatit, ale nikdy po vás žádný pošťák, on totiž nemá důvod, aby po vás chtěl spojovací číslo, neboli právě číslo toho sipa. To znamená, že ten, kdo to chce, už sám o sobě je podvodník. Ale k tomu bych se ještě malinko bych o to odběhl. Ono totiž obecně, dneska ta doba je v podstatě svým způsobem zlá v tom, že umožňuje těm pachatelům hrát si na všecko. Dneska není problém sehnat uniformu policajta, dneska není problém sehnat uniformu pošťáka, není problém sehnat uniformu hajnýho, není prostě problém z hlediska těch stejnokrojů si zahrát, takzvaně zahrát, nebo si dát do role, nebo použít jako kulisu ten stejnokroj, kohokoliv. To samé je to s těma průkazama. Dneska si prostě kterýkoliv průkaz, buď si stáhnu jeho vzor na internetu, kde je pochopitelně udělaný jako vzor, upravený jako vzor, ale už tak dál, a nebo si ho prostě někde nějakým způsobem z nějakého obrázku skopíruju. Prostě chci tím říct, že těch možností je moc, a zase si položme ruku na srdce, kdo z nás bude zkoumat někde nějaký průkaz, čili uniforma, průkaz, tady bych já osobně, jako právně to rozhodně nemám, nechci zpochybňovat, ani nemám žádný gebíry zpochybňovat, ale v praxi bych tomu nekla žádnou důležitost, protože tím si říct, že tu uniformu a ten průkaz si dneska sežene každý blbec, respektive takovej image, aby jako ten, za koho se vydává, opravdu vypadal. Vememe si jenom dneska maskáče a třeba turisti a jak se tomu říká, skauti a podobně. To vypadá pomalu jak půlka armády, když to jde, ono to má Kanady, ono to má maskáče, má to čepice, má to různé armádní doplňky, takže rozlišit dneska neustrojeného vojáka od nějakého skauta je skoro problémy pro profesionála, na to laickým okem. Ale to jsem si jenom půjčil jako příměru. Čili dneska hrát si na pošťáka, si myslím, že v nějaký tmavomodrý bundě s proužkem není až takový problém. Ale zcela správně jste řekl, že celá řada lidí, a protože si říkám, ti vytipovaní oběti jsou právě zejména ti seniori a lidi, kteří mají nějakou sníženou pozornost, nebo jsou nemocný, nebo můžeme momentálně předpokládat nějakou neopatrnost v důsledku nějaký jiný životního problému, stresu, újmy, tak i tito lidé toho svýho pošťáka takzvaně znají. Takže protože má nějaké zvyklosti a tak dále. Ale to neznamená, že ten pachatel si na něj nezahraje. Čili já bych tady tvrdil to, že zase pánem, koho pustím do bytu, jsem já. Celá řada pošťáků se vám navíc z praxe vím, do bytu vůbec necpe, oni pospíchají, mají ty práce dost a oni potřebují mít tu roznášku udělanou co nejdřív, bezproblémovou a nebudou se vám někde někam spát. A tím spíš, když tam uvidím cizího člověka, tak zase obráceně, prostě z cizího pošťáka, kterého neznám, řekl, podívejte se, prostě já vás nebudu pouštět do bytu, já vás neznám, že mi ukazuje nějaký průkaz, já mu mám právo nevěřit, dokud se to neuvěřím, tak se s tímhle pošťákem takzvaně nebudu bavit. V podstatě nemám co ztratit. Pokud mi něco nese, tak mi to přinese zítra a možná ten pravej, a pokud ode mě něco chce, tak mu to taky můžu dát zítra a ještě si to můžu ověřit. Ale spíš se vracím tomu jádru pudla, a to bylo to sipo, že prostě pošťáci žádný sipo po vás vidět nechtějí. Naopak, toto je signál o tom, že to může být nějakým nástrojem potom, kdy v druhé vlně si myslím, že by mohl právě přijít takzvaný energetický šmejd, který už, a tím, že to sipo bude vědět, tak už si svým způsobem může zjistit,
u koho berete energii, od koho odebíráte plyn, od koho odebíráte elektřinu. A tím zase tomu nasadí takovou tu vážnost a ten přehled, že vlastně bude na tu oběť působit opravdu pravý, protože on přece ví, že vy máte elektřinu od ČEZu, že máte plyn od RWE, a to ví jenom proto, že jste mu předtím nepozornosti týden předtím sdělil nějaký svoje číslo SIPA. Čili já tvrdím na závěr, žádný čísla nezdělovat, osobní údaje nikomu nejde, znovu říkám, přes okno, přes dveře, přes plotu neříkat. A tím mám z 80% vystaráno. Ano, to je velmi důležité. To znamená, pošťák nikdy nechce vidět naše SIPO. To je velmi důležité. To, když si zapamatujeme, tak máme v podstatě přesně z 80% vyhráno. Ale co třeba falešné měření plynoměru nebo elektroměru? Jak se rychle oťukat, že člověk, který tvrdí za dveřmi, že jde změřit náš plynoměr nebo elektroměr, že to není šmejd, který k nám pošle v druhé vlně za týden dva nějakého dalšího šmejda a budou nám nabízet lepší v úzovkách tarif, přičemž budou vědět, kolik platíme a tak dále. Tak jak si to ověřit bez toho, aniž bychom potom museli složitě vyhledávat dodatečně a nechat ho čekat před dveřmi, protože to může být ten pravý samozřejmě, nechat ho čekat před dveřmi a vyhledávat si na internetu, tož v případě seniorů může být třeba ještě větší problém, protože mnohdy ten internet nemají, vyhledat firmu, respektive našeho dodavatele, číslo našeho dodavatele, abychom si tedy ověřili podle identifikace, zda je to opravdu ten člověk, za kterého se vydává, tak jak postupovat v tomto případě co nejrychleji. Tak tady já se přikláním k tomu, že tady ten způsob, pokud by to byl podvod, tak má takovou, bych řekl, vysokou nebezpečnost. Protože tady, jako sám i z toho, co jste teďka říkal, cítíte, že nějakým způsobem ověřit si, jak bych to řekl, identitu nebo oprávněnost nebo totožnost toho člověka, toho takzvaného měříče nebo člověka, který se vydává v našem případě, je velmi komplikovaná. Já bych to snad dokonce i přirovnal svým způsobem k dopravě. V dopravě právníci tvrdí, že platí takzvaný princip omezené důvěry. To znamená, já musím spoléhat na to, že vozidlo, které blíká vpravo, opravdu vpravo pojede, a kdyby na to nespoléhal, tak na ty křižovatce budeme stát 14 dní. Ale bohužel, když tam potom nepojede, ten blinker nechá puštěný, tak je to bum a je to rána a je vymalováno. A tady si myslím, že to je velmi, velmi problematický. Tady snad jsem i na vážkách, co bych jakoby já poradil. Jo. Fakt je, když vycházím ze své vlastní zkušenosti, bydlím v paraláku, ale mám třeba svý známý a osoby blízký po některých vesnicích tady v okolí, tak vždycky tomu sčítání nebo nabírání těch dát, těm odečtům takzvaným a podobně, předchází taková nějaká obecná veřejná informovanost, to různý vývězky prostě bude probíhat a tak dále. Ale zase je to o to potom zákeřnější, když přesně těchto vývěsek využije nějaký ten náš pachatel. On v ta vývězka říká, dnes úterý mezi 9. a 11. budou prováděny odečty plynoměrů, já nevím, v ulici Franty Frinty. Ale to přeci víme, že to nemůže zabránit tomu podvodníkovi, aby on se přesně vydal mezi 9. a 11. Ale zase z druhé strany víme, a praxe to i jakoby naznačuje nebo signalizuje, že přeci ten podvodník se nechce potkat s tím pravým pracovníkem odečtu. To znamená, že můžeme tomu spíš věřit, než nevěřit. To znamená, že ano, máme... Ano, musel být hodně otrvlý ten šmejd, aby odečtu, si to lajzl. Ano, mám prostě leták na desce obecního úřadu, na sloupech, nějaký vesničce, povídá se o tom, běžně tam se lidi znají, že prostě bude v tohle úterý bude prostě tamhle pan Nová chodit odpočítávat, opisovat stavy elektroměru nebo vodoměru, jo, tak si myslím, že už bychom příliš špekulovali a příliš dělali tomu nějakou konstrukci, kdybychom předpokládali, že s tím Novákem potká nějaký falešný pan Novák. Ale všecko, jako co se tady těm, chtěl popsat ten průběh takový ten obvyklej. Na těch vesnicích i na těch městech nějaký ty vývězky, lidi si o tom povídají, starosta to řekla v hospodě, že to bude probíhat a tak dále a tak dále. Ale všechno, co se tomu liší, a je tomu tak i v normálním životě, všechno, co působí odlišně, koneckonců i v těch největších kriminálkách, nebo nejjednodušších kriminálkách se vždycky ten vyšetřovatel ptá nějakých těch lidí, potažmo svědků, a neviděli jste něco zvláštního, nevšimli jste si něčeho zvláštního, nezdál se vám ten pán něčím zvláštní, čili tady bych si to slovo zvláštní půjčil do toho našeho povídání. Jestliže se mi zdá prostě na tom člověku nebo na těch lidech něco zvláštní,
no tak musím zaujmout nějakou tu obranu na tom místě samotným, na to se těžko, opravdu těžko odpovídá, tak jako musím reagovat v tom silničním provozu, až podle toho, co nastane, nemůžu tady plošně a nikdo nemůže v autoškole vyučovat plošně nějaký stresový situace, je to na tom člověku, i když se na to dá pochopitelně připravit nějakou tou, ale tady si myslím, jestli, že jsme předtím říkali zdravý rozum, tak tady bych tomu dal ten zdravý rozum velký Z a velký R. Ale určitě si myslím, že nebudou chodit odpočítávat vodoměry 4 lidi, určitě budou všichni ve věku 20 až 25 let, určitě budou značkově oblečení a určitě přijedou Audi Q7. Jo? To znamená, že to jsou všecko takové zvláštnosti, které by mě měly mít zaujmout a pokud, jak znovu se opakuju a vracím se k tomu, jestliže se mi tam zdá v tom řetězci přijímaných informací jenom jedna podivná, už bych se měl mít na pozoru a radši o to ustoupit, protože zase musím si vyhodnotit, co se stane, když se to nestane. Co se mě stane, když někomu neřeknu dneska stav vodoměru, řeknu mu ho zítra, nebo mu napíšu na mail, těmu dám ráno, vůbec nic. Co se mi stane, když ten člověk i normálně, i ten pravý odpočítávatel nebo pravý pracovník tady těch institucí mě nezastihne doma. Přeci on mě nikdo nezastřelí, nikdo mi hlavu neutrhne. To znamená, já se přikláním k tomu nepanikařit, nejančit a jenom protože teď někdo zvoní, tak se z něj prostě nezblázním a teď honem ho nepustím do bytu a teď honem ho nepustím do sklepa, aby si tam odpočet nějaký, prostě používám zdravý rozum, zdravou zdrženlivost a střízlivý odhad na to, koho mám před sebou. Asi takto. Ano, ano. Dnešním hostem je lovec šmejdů, detektiv Zbyněk Prousek, který zároveň spolupracuje i s Institutem Aleny Vitáskové. My si povídáme o šmejdech a po písničce, která právě teď se rozeznívá, se budeme věnovat poslední části našeho rozhovoru, ve které si třeba povíme něco o takzvaných falešních řemeslnících. Falešní řemeslníci, to je jedna další kategorie šmejdů a budeme si také povídat o falešných telefonních číslech, respektive telefonních čísel ze zahraničí, telefonních číslech ze zahraničí, které se hovory zpět z nás snaží také vylákat peníze a poměrně vysoké částky. Takže to všechno po písničce, hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek, příjemný poslech. Písnička nám dohrává, příjemný poslech vám na svobodném vysílači přeje Vítek. Dnes si povídáme s detektivem a lovcem šmejdů Zbyňkem Prouskem, se kterým vysíláme série pořadů věnujících se právě šmejdům. A dnes jsme si řekli, že si neuděláme jaksi zákulisí, nebudeme si povídat o zákulisí, o řekněme organizovaném zločinu šmejdů, i když je to v podstatě organizovaný zločin, ale budeme si povídat přímo o praktikách, metodách, jakými se z nás šmejdi snaží vylákat peníze. A těch metod je opravdu široká škála, široká paleta. My jsme si mnohé z nich tu vyjmenovali, ale pojďme se podívat právě na další kategorii šmejdů, což jsou falešní řemeslníci, před kterými varuje policie. Naposledy se objevili na Strakonicku, kde 4 muži nabízeli výměnu okapů. Za práci vystavili v předraženou a navíc falešnou fakturu. Takových případů teď policisté evidují několik. Jak tedy rozeznat falešného řemeslníka, protože tady se otvírá mnoho možností vpuštění takového falešného řemeslníka do bytu. Odcizení věcí je v podobných případech velmi snadné, anebo si jenom vytipovat třeba ten byt v rámci jeho vybavení pro pozdější krádež, až majitel toho bytu nebude doma. Tak jak postupovat v těchto případech v rámci falešných řemeslníků, pokud samozřejmě ti řemeslníci nespoléhají na to, že ten člověk si nikoho neobjednal, protože nám těžko může vkročit do bytu někdo, koho jsme si neobjednali, tak to už je opravdu napováženou a mohl by ho do bytu vpustit opravdu jenom hlupák. Ale jakým způsobem tady postupovat, protože evidentně, když to policisté řeší, tak ty případy tady máme. Přesně tak, ty případy tady máme. Já jsem se s falešnými řemeslníkama, protože to už zase z toho cítíme, že se nejedná o takovej ten klasický rank těch šmejdů, takových těch, jak se o nich, myslím, v tom slova smyslu, jak se o nich od začátku bavíme, ale já jsem se s falešnými řemeslníkama setkal dokonce v několika různých případech, to právě v rámci té své soukromé detektivní činnosti, setkal jsem se k ním jakoby zákaznický, tedy když jsem byl oslovený za účelem poskytnutí nějakých soukromých detektivních služeb právě k odhalení tady těch praktik a tady těch podvodníčků. Ale nebavme se teďka o tom nějak do hloubky, ale co to signalizuje? Zaprvé to jsou to už, je to určitá skupina, nebo někdy je to jeden člověk, obyčejně bývají 2 až 3, a tady je taková ta
odlišnost od těch ostatních případů, že tady neexistuje nějaká, jak bych to řekl, specifická cílená skupina. Tady se nemusíme bavit o tom, že vytipovaná oběť bude zrovna senior, nebo že vytipovaná oběť bude nějaký nemocný člověk. Když pochopitelně je to vždycky taková ta, jako je v právu polehčující a přitěžující okolnost, tak tady je to pro toho pachatele. Když je to nedej bože invalida, nebo nemocný člověk, nebo sám stařenka, sám stařeček v rodinném domě, no tak je to pochopitelně příznivá voda, je to vítr na mlejn toho pachatele. Ale nemusí tomu být vždycky tak. Já jsem se setkal třeba se skupinou takového rodinného klanu, kde to byl prostě děda, jeho syn a zase jeho synové, co by bratři, a vydávali se, nebo takhle, dělali podvody na bázi takzvaných dřevostaveb. To znamená, měli internetové stránky, zájemce o dřevostavbu je oslovil, oni tam přijeli, rozplývali se jako med a skončilo to vždycky u toho, že v tom lepším případě vykasírovali pochopitelně nějakou zálohu, čili stavba měla stát řeknu třeba 4 miliony, oni vykasírovali 200 tisíc jako nejnutnější zálohu, což teda jim bylo vyplaceno. Skončili tím, že v tom lepším případě tam vrhli nějakou základní desku, jak budeme říkat, a pak už je nikdo nikdy neviděl. A proč to takto zmiňuji a proč to takto říkám? Protože všeobecně moje zkušenost je taková, tam, kde vám přijede nějaký rádoby řemeslník a teď se k vám chová tak, jak zaprvé velmi žoviálně, prostě úplně jako kdyby s váma byl vyrůstal od dětství, velmi tak jako nechci říct obdrzle, ale suverénně, až přehnaně suverénně. A dalším takovým pro mě vždycky signálem je, když se ten rádoby řemeslník chová tak, že nic pro něj není problém, tak já už tady říkám, že to je vždycky problém. Jo, to znamená, člověk, který má přijít na zahradu, začne tam rozmachovat rukama a vrhat tam prostě tunama písku a x bagrama a vším možným a všechno prostě postaví, jo, tak to je prostě, to se dostáváme pomalu už na úroveň nějakých politických předvolebních slibů, ale jestliže se takto chová řemeslník, tak už sám o sobě je podezřelej. Protože každá lidská činnost, každá nějaký dílo má svý specifika a vždycky to může být nějaký objektivní problém a to už by ten člověk měl vycítit. Takže tyhle ty dřevostavby určitě se najde posluchač, který mi dá za pravdu, protože ty dřevostavby a podvody s dřevostavbama jeden čas frčeli napříč republikou a věřím tomu, že v tom nebyla jenom tady ten rodinný gang, který byl někde snad z Brněnska nebo někde od Brna a pak jsme se dokonce setkali s nějakým rozsudkem jménem republiky proti ním. Ale druhá taková kategorie, která si myslím, že patří mezi do té kategorie těch falešných řemeslníků, jsou kšefty nebo biznis, nebo nekalej biznis okolo takzvané zelená úsporám. Určitě jsme to všichni slyšeli. A tam se nabízí celá řada podivných subjektů a individů, který vám takzvaně zabezpečí ten program, nebo jak to říct, který se jmenuje zelená úsporám, čili energetická náročnost stavby a tak dále, a tak dále, to spojeno i se slibem, s příslibem dotací. Čili tady bych zase je potřeba se mít na pozoru. A tady si myslím, že dneska je opravdu obrovská škála poskytovatelů takovýchto služeb, kde mám to riziko minimální. A zase platí to, co jsem říkal předtím o tom řetězci. Jestliže si nejsem jako zájemce o nějakou spotřebitelskou smlouvu nebo smlouvu o dílo, 100% jistý tím, koho mám před sebou, nejednejme s ním, nebudu s ním dál jednat, nebudu s ním o tom, prostě ukončím to a hotovo, tečka. Čili jestliže tady říkám, tak říkám, já říkám, varuju před zelená úsporám, varuju před dřevostavby a ještě taky se zmíním, nebo napadá mi v souvislosti s jakýmasi řemeslníkama, že někdy pro ten podvod to nemusí být jenom nějaká řemeslná činnost, taková ta představa, že to je vykonáno, že ten podvod je vykonán nějakým fiktivním dílem, ale hmatatelným nebo viditelným. Může to být zase, sice říkáme řemeslník, každý si představíme trouláře, zedníka, šikovného instalatéra a tak dále, ale můžeme si taky představit, a to už je trošičku zavání možností nepozornosti, můžeme si představit také někoho, kdo nám takové řemeslné služby jenom nabízí. A úplně nejhorší varianta, kdy nám je nabízí zase za pomocí nějakých médií, řekněme přímo internetu. Čili setkáme se dneska, je celá řada takzvaných poskytovatelů, srovnávačů, různých takovýchhle služeb. A ty nám nabízejí, a taky nás oslovují jako řemeslníky, takže nejenom spotřebitel versus řemeslník, ale
tito podvodníci oslovují i samotný řemeslníky, samotný živnostníky, nabízejí uložení jejich firmy do nějakých databází, do nějakých registrů, nabízejí nějaké zviditelnění se na webu nebo nějak jinak a chtějí od nich zaplatit zálohu a nebo různé poplatky a pak zjistíte, že vlastně nikde nejste vidět, že ten, kdo vám to nabízel, už ho nemůžete taky najít, telefonní číslo vám nebere a vlastně se opakuje úplně stejný scénář jako s těma tabletama, brailema a vším tím, co už jsme si řekli. To znamená, jestliže se něco děje cestou internetového světa, my musíme se mít na pozoru vždycky. Já mám svůj soukromý názor, že internet, já tomu říkám, je smetiště informací a jenom my si musíme vybrat, s kterou informací si vytáhneme a jak s ní naložíme. A tady v tom případě je to úplně stejné. Nemyslím si, nebo neznám o případu, že by zazvonil, když se bavíme o tom pošťákovi nebo o těch podvodech, že by u takzvaného bydliště člověka zazvonil někdo, kdo má vraždu přes rameno a vydával se za řemeslníka. Ano, stane se to, ale to jsou podvody klasický, který já bych nezahrnoval do světa šmejdů. To už potom těch podvodů bychom mohli brát kde co. Nebo takhle těch podvodů je celá řada, ale ne zase kde co zapadá do toho biznisu šmejdů. Ale vydávání se přes internet, to už zapadá do světa šmejdů, když se budu vydávat za nějakou databázi firem a nevím to všecko. A zase tím pochopitelně škodím i těm poctivým slušným, který na trhu existují. Já se omlouvám, tak zvoní kapse telefona ho vypnu. Ano, to nevadí. A mezi tím, než vypnete telefon, tak se vrhneme na další kategorii šmejdů, už se blížíme ke konci našeho rozhovoru. Musíme to trošku osekat, protože přece jenom toho času nemáme tak moc, abychom pokryli všechny kategorie, ale v podstatě oni se všechny sjednocují na jakýchsi jmenovatelech, leitmotivech, které jsou právě jak se dostat k penězům a to za použití jakýchkoliv technik v rámci té dané profese, za kterou se zrovna ti divadelníci, iluzionisté, kouzelníci v podobě šmejdů vydávají. Ale dalším trikem šmejdů jsou nepřijaté hovory s mnoha voláními zpět. To se právě možná i do jisté míry slučuje právě s tím vaším telefonem, který vám zvonil v kapse, tak vy musíte také potom zavolat zpět. Ale žádný šmejd to asi eventuálně není, ve vašem případě určitě těžko. Možná vás třeba někdo poslouchá a volá vám zpět, ale nevím. Každopádně na Česko se zaměřili podvodníci, kteří pomocí telefonních hovorů ze zahraničí okrádají lidi o peníze. Tohle se začíná rozmáhat a měli bychom si dát extrémní pozor na tuto velmi zákeřnou techniku, která je svým způsobem velmi jednoduchá. Jak probíhá tento typ podvodu šmejdů v rámci volání zpět ze zahraničí? No, probíhá to je takový, já bych to řekl, takový pololegalizovaný podvod. Jinými slovy, je to založený na právě, jak jste to tady naznačil, na ty nepozornosti, neopatrnosti, ale spíš nepozornosti. Vememe si, že nám kolikrát, ono to můžeme rozlišit i ten normální telefonát, který přijmu, jo, a, nebo obrácený, může to být telefonát na číslo, nemusí být zrovna zahraniční. Máme takzvané barevné linky, to všichni víme, nebo si myslím, že to většina lidí zná, že existují takzvané barevné linky, tomu říkají operátoři, které jsou, jejich použití je nějakým způsobem daleko víc poplatněno, než ta běžná účastnická činnost na tom telefonu. Ale tady je to o tom, že ten podvod podle mého názoru spočívá, je postavený z 90% na nepozornosti. Málo kdo se podívá na to číslo, který mě volalo, když volá zpět. Celá řada lidí nosí brýle na blízko, celá řada lidí kvůli tomu zastaví auto, aby nepřišlo o něco důležitého v rodině, mezi osobama blízkým a zaměstnání, nebo dokonce zaměstnání je řidič, profesionál se třeba má obavu, že volá dispečera, tak dále. Čili prostě nepodívá se a vytvrdí to zpátky. A je to přesný princip jako ta barevná linka. Tím, že to telefon je tam zařízeno, je sjednáno s tím operátorem, v podstatě můžu já, můj názor je i legálně, spoplatění toho telefonní čísla a ten šmejd potom z toho těží. Jinými slovy, není tam podvodná ten kanál, kterým se to děje, ale je tam podvodný ty okolnosti, za kterých se to děje. Já si tady třeba vybavuju z toho klasického světa šmejdího biznisu, když tenkrát tady měničtí šmejdi prodávali žárovky, které nesvítějí a věděli, že nesvítějí a na těch krabičkách bylo reklamační číslo a to byla přesně ta barevná linka, ale ten operátor, který sjednává s tím dotyčným, byť my o něm dneska mluvíme jako o šmejdovi, on ještě neví, že to je šmejd a je mu úplně jedno, proč to sjednává. On prostě si udělá smlouvu, že toto číslo bude takto spoplatněné. A je potom otázka na tom, kdo to číslo používá a jak ho používá.
jinými slovy, abych se vyjádřil srozumitelnějc, nemůže odpovídat prodejce aut za to, že já tím autem budu chtít někoho zabít a budu číhat, aby ho přejel, a nemůže prodejce zbraní odpovídat za to, že já tou zbraní někoho budu chtít zastřelit. Čili to samý ten operátor neodpovídá za to, že to číslo je tak drahý. Ale ten, kdo si ho zřídil, ho zřizuje buď za nějakým konkrétním účelem, anebo za účelem podvodu. To bych tady chtěl vypíchnout. A ten, kdo ho používá, čili ten, kdo volá, by hád bohužel žijeme ve světě, kde žijeme, a měl by být opatrný. Takže okradené nejprve takový šmejd prozvoní z čísla s exotickou předvolbou, hovor ale rychle ukončí a spoléhají prostě na to, že lidé jsou slušní a zavolají jim zpátky. Takže doporučení prostě a jednoduše nevolat zpátky. On tam je taky takový svým způsobem v toho, já vidím hierismus. Že jo? To není jenom o tom, že ten člověk je slušný, ale ten člověk může mít strach, ten člověk může mít doma děti, ten člověk se může to být maminka, která se bojí, že mu volá dítě ze školy, co se tam stalo. Může to být, jak jsem říkal, řidič, který na cestě a něco se mu děje v zaměstnání. Může to být každý z nás, který může zavolat prarodiče, že jsou v nemocnici, se něco stalo a tak dále. Ale my se bavíme o neznámých telefonních číslech, ne těch známých, protože většinou naše děti anebo rodiče, prarodiče mají známá telefonní čísla, která máme v databázi samozřejmě. Tady to je neznámé číslo s exotickou předvolbou, takže to myslím spíš, že na to se vykašlala, ta to vůbec nezvedla. Já jsem to nemyslel tak, že jako já jsem teďka to bral ještě jakoby neopatrnějc, že se na to číslo ani nepodívám, jo? Že se domnívám, no to bude syn, on volá ze školy a automaticky prozvání zpátky, vůbec se nepodívám, nemám. Rozumím. A ten disk, takhle jsem to prostě myslel, jo? A v okamžiku, kdy to vytočím, už to mám za 90 korun. Tak, abychom většinu triků, které jsme právě probrali v našem dnešním rozhovoru, zrekapitulovali a dospěli k závěru našeho rozhovoru. Triky šmejdů byl arzenál podvodů na předváděčkových akcích dříve, které jsou v útlumu. Jejich boom už jaksi pominul a šmejdi to velmi dobře vědí. A tak šmejdi svoje praktiky přizpůsobili nabídkám po telefonu. Zaměřují se na internet a nabídku zboží právě po telefonu. Můžeme tedy prohlásit, že právě nabídky po telefonu jsou velkým riskem, kdy se předváděčkoví šmejdi přestěhovali na telefon. Ještě než se závěrem dostaneme k několika příběhům konkrétních lidí, pokud na ně vyzbyde čas, samozřejmě, zeptám se vás, co je pravdy na tom, a tím bychom možná mohli dospět k závěru a jakýmsi vyvrcholením, co je pravdy na tom, že u nás stačí, když na telefonu vyjádříme souhlas se zasláním nějakého produktu a musíme si ho koupit, respektive musíme si ho převzít a zaplatit, nebo nás šmejd šoupne do exekuce za nezaplacené zboží. Jak je to vlastně u nás, když v nějakém pomatení mysli na telefonu vyjádříme souhlas, nabídka se nám zdá z nějakého důvodu prostě dobrá, kývneme na zaslání zboží, ale během toho jednoho nebo dvou dní, než nám to zboží dojde, si to rozmyslíme, ale pak nám zboží dojde, jsme povinni si ho převzít a pokud povinni nejsme, nepřevezmeme si ho, vystavujeme se tím nějakému postihu z pozice šmejda, dosáhne na nás nějakými legálními nástroji, kterému do rukou vkládá samotný zákon. Já tvrdím, že na nás ten šmejd takzvaně nedosáhne, ale hned zase skočím na začátek. Tady se mi vybavuje v souvislosti s tím, co jste říkal, taková, se mi v hlavě honí takový dva pojmy. A hned, co mi napadlo, tak to je pojem takzvané uzavírání smluv mimo stálou provozovnu nebo uzavírání smluv na dálku. A tady bych řekl, že to, nebo u toho bych skoro tak i skončil, protože to je takový laický recept, který funguje. Totiž náš český občanský zákoník zná právě, co to je uzavírání smluv, budeme říkat takzvaně na dálku, je to nějaký paragraf 1180 nebo kolik, to teďka mě nechytejte za slovo, ale prostě vím přesně, když to tam úplně před sebou ten občanský zákoník vidím, to už jsem se s tím párkrát setkal a je to přesně o tom, že když to řeknu trošku obecnějíc, že ten prodejce, nebo jak budeme říkat ten podnikatel, musí splnit minimálně 11 bodů, který vám v tom oslovujícím telefonátu musí říct, aby to vůbec byla takzvaná smlouva. Pokud on těchto 11 bodů nesplní, tak se vůbec o žádné smlouvě nemusíme bavit a už toho teď cítíte. A to se potom těžko prokazuje, že on do toho skáču, to se potom těžko prokazuje, pokud si samozřejmě nepořizujeme nahrávky těch našich telefonních hovorů, tak těžko se to potom prokazuje, protože on může tvrdit, že těch 11 bodů s nám sdělil a my to nemůžeme dokázat, tak, že to tak nebylo. A já tady na to navážu, protože zrovna jsem nedávno a je to několik dní, o tom to mluvil s nějakou paní, je to přesně to, tak, jak vy to říkáte, tak jsme se i o tom bavili, ale tady, tak přeskočme tedy dál pro pochopení toho našeho posluchače.
tady se musíme bavit natvrdo, jak já říkám, a teď teda říkáte, že Šmejd bude vyhrožovat a tak dále a tak dále. A čím tedy on bude vyhrožovat? Vy říkáte exekucemi, nebo že budu povinen zaplatit to či ono, včetně nějaké smluvní pokuty a za nepřevzetí, převzetí a tak dále a tak dále. Ale všechno to vychází z toho, že předtím musí padnout nějaké rozhodnutí. O tom přeci nerozhodne ten Šmejd. On by rád o tom rozhodl. On by nás rád tak zmanipuloval, aby jsme se natolik vyděsili jako oběti a šli mu takzvaně na ruku. Ale ono tomu tak není a pokud by to pokud by to nebyl Šmejd, tak to proběhla ta opravdu taková smlouva, o které já mluvím, to znamená, že bych já jako podnikatel splnil všech 11 nebo 12 bodů a ta druhá strana by se podle toho nezachovala, tak já se budu domáhat svých práv a domáhat svých peněz a budu nějak postupovat. A jak budu postupovat? No jediné, co můžu udělat, když nedojde k dohodě, jakože nedojde s tím spotřebitelem nebo rádovým spotřebitelem, tak musím podat soudní žalobu. A už jsme u toho. Neznám Šmejda, který by podal soudní žalobu, protože je Šmejd. On by musel v té žalobě popsat všechno to, co je potřeba, co se stalo, kdy se stalo, kde se to stalo, v čem cítí ten svůj nárok, čemu spatřuje a musel by ho odůvodnit. Ještě jinak řečeno a daleko stručněji, to důkazní břemeno by bylo na straně toho, kdo žaluje. To znamená, ten Šmejd by musel tomu soudu prokázat, že není Šmejd, že vyčerpal všechna ustanovení, nebo dodržel všechna ustanovení českého právního řádu k tomu, aby postupoval, jak postupoval, a ta druhá strana se podle toho ujednání nechová. Ale to znamená, že ten Šmejd by musel, ta oběť se nemusí bát nějakého telefonátu nebo nějakého vyhrožování. Naopak, ten Šmejd musí doložit právě nahrávkou takového telefonního rozhovoru, že opravdu, abych řekl u soudu, podívejte se, tady mám telefonní záznam s tímto člověkem a tady opravdu slyšíte, jak já splňuji všechny body, které vám tady říkám. Tady říkáte, tady slyšíte slavný soude, co odpovídá ta druhá strana, ten člověk, a pak se o tom můžeme bavit. A já tvrdím, že v praxi k tomu z 98% vůbec nedojde. Uhum. To znamená, že Šmejd nebude jaksi prokazovat své důkazní břemeno v podobě těch 11 bodů, které musel sdělit, protože jednoduše je nemá. A pokud by nějakým způsobem to mohl i provést, tak mě napadá, že by to se stříhal tak, aby opravdu tam těch 11 bodů namluvil od jiného třeba klienta a se stříhal to potom do ostatních. To samozřejmě lze prokázat, protože ty klipy, respektive praskot těch sestříhaných pasáží i na velmi profesionálních programech, tak lze velice jednoduše detekovat právě profesionálním zařízením, které odhalí právě ty manipulace s nahrávkami. Takže vyjádření souhlasu přes telefon nás k ničemu nezavazuje. To je velmi důležité, abychom si sdělili na závěr. A když nám přijde sjednaná zásilka, ještě máme poslední šanci ji nepřevzít jednoduše tím, že ten předávací protokol prostě nepodepíšeme a nic se nám stát nemůže. Ten Šmejd, i když se to dozví a začne nás obtěžovat telefonáty, které můžou být dotěrné nebo až zastrašující či výhružné, v takovém okamžiku můžeme dělat to, že se můžeme buď obrátit na úřad nebo nějakou státní instituci. Na koho bychom se mohli obrátit? Protože to možná bude moje poslední otázka dnes, protože mnoho z nás se s takovými šmejdskými praktikami zastrašování a výhružek nesetkalo nikdy do současnosti třeba. Tak v první chvíli zazmatkujeme a skutečně nevíme, kam a na koho se obrátit, aby nás takový šmejd přestal otravovat, obtěžovat. Tak co může takový člověk vystavený tlaku Šmejda dělat? Na závěr. Tak na závěr bych řekl asi tolik. Pokud jsem si jistý, že jsem vůbec s nikým někde nemluvil, anebo že jsem s ním mluvil systémem, no já bych to možná zkusil, uvidíme, já si to ještě rozmyslím a podobně, tak to je rozhodně to, co mě k ničemu nezavazuje. Jo, ano, musíme připustit, že jsou tady seriózní prodejci, že splnějí ty body, o kterých jsme mluvili, ta druhá strana smluvnímu na to kejvne, souhlasí, vydá takzvaný výslovný souhlas, čili použije v tom telefonním hovoru slovo ano, souhlasí, můžete mi to zboží poslat. Měli by potom toho závazku pochopitelně dostat, ale to se bavíme o jiném režimu a o jiné situaci. Tady my se bavíme o Šmejdech, to znamená, ten Šmejd musí, je to důkazní břemeno, jak už jsem říkal, je na něm, on musí prokazovat, čili pokud jsem si já jistý, že právo je na mý straně, musím si za ním stát a nezbýde mi, než se prostě pustit do soudního procesu, o kterém jsem přesvědčený, že ho prostě vyhraju.
A za další, jak jste říkal, na koho se obrátit, já bych tady doporučoval, v tomto případě bych doporučoval Českou obchodní inspekci, protože si myslím, že to je taková nejbližší instituce k tomu občanovi, která by určitě uměla zorientovat tom problému, potom už třeba profesionálně nějakým způsobem dál. Je to instituce na řešení mimosoudních spotřebitelských sporů a každá takováhle věc je spotřebitelský spor. Čili já navrhuji obrátit se na Českou obchodní inspekci a potom se řídit jejími rady, doporučeními a tak dále a tak dále. Ale v tom praktickém úhlu pohledu, pokud jsem si jistý, že jsem si nic neobjednal, nedal jsem, jak já říkám, výslovný souhlas k tomu, že zboží chci dodat na tuto adresu a zaplatím ho, tak prostě to zboží nepřebírat, je to nevyžádaná služba a to, že mi někdo pošle krabici a v tom bude cihla a bude chtít na dobírku 10 tisíc, ještě neznamená, že já budu mít plný kalhoty a pošlu mu 10 tisíc. To by ta cihla musela být minimálně zlatá. A i to by bylo možná hodně. Tak každopádně, to by bylo všechno. My jsme dnes probrali praktiky šmejdů, tak trochu jsme se odchýlili od té naší původní linie, kterou jsme měli vytýčenou z našich předchozích pořadů, protože jsme se věnovali skutečně pozadí a rozkrývání mafie a šmejdů chobotnice takzvané. Ale my v tom budeme samozřejmě nadále pokračovat, ale chtěli jsme vyslyšet prosby a žádosti vás, našich posluchačů, kteří jste nás zahrnuli, opravdu zasypali dotazy týkající se právě triky šmejdů. A to je možná i něco, co jsme chtěli na začátku probírat a k čemu jsme se dostali i díky vám, milí posluchači. A pokud chcete třeba i nějakého šmejda ulovit, pokud znáte někoho, pokud k vám někdo takový přišel a dal vám třeba leták s jeho firmou, s prostředkovatelskou firmou nebo poskytovatelem energie, nějaký obskurník, o kterém jste nikdy neslyšeli, prosím, pošlete mi to na naše studio Tapin Radio, když se vydáte na stránku svobodný-vysílač.cz. A to je možná i návod pro poslech tohoto pořadu, protože tady v archivu Svobodného vysílače najdete všechny naše pořady, včetně pořadu tohoto. Ale když se vydáte na stránku svobodný-vysílač.cz, tady na hlavním portále webu najdete odkaz studia a tady mě můžete napsat na e-mailovou adresu, spíše než na telefonní číslo mě volat, protože e-mailová adresa, tam můžete popsat všechny skutečnosti v klidu, hezky s rozvahou a právě se všemi potřebnými daty, to znamená firma, IČO, jednatel, případně nějaký spolumajitel, spoluvlastník firmy a po případě, co vám právě nabízeli a můžete k nám třeba i nafotit VPGčku, leták, poslat nám ho. My samozřejmě na to budu všechno přeposílat tady panu Prouskovi a můžeme potom vyhodnocovat i další šmejdy, se kterými jste třeba vy měli osobní zkušenost. My budeme jedině rádi, když nám budete, milí posluchači, zasílat podobné vaše zkušenosti, které potom třeba můžou tvořit i nějaký základní materiál pro půdorys našich příštích pořadů. Jehož optikou se můžeme právě dívat a nahlížet na další šmejdy, protože my jsme dostali už mnoho reakcí od vás právě v rámci zkušeností z těchto šmejdů a z toho právě vznikl tento pořad v rámci triků, metodik, to zní tak znešeně, spíš metod, triků nebo strategií, taktik, které používají šmejdi ve snaze vylákat z nás peníze pomocí různých forem a manipulativních metod. Tak to by bylo vše. My příště budeme samozřejmě rozebírat pozadí a řekněme chobotnici mafie, chobotnici šmejdských praktik a ani ne tak praktik, jako spíše organizovaného zločinu a právě osob, které se na tom šmejdím biznise podílejí a nikoli takových těch pěšáků, které vidíte, jak vám zvoní u dveří anebo přes plot, jak jsme se bavili, ale budou to skutečně ti, kteří stojí na pomyslné špici, i když je to samozřejmě relativní, protože vždycky je někdo výš, který řídí ten biznis, ale řekněme šmejdů, kteří organizují část toho řetězce a stojí na pomyslném vrcholu určitého segmentu nebo určité sekce těch šmejdů. A to je právě Mělník, kde se tito šmejdi právě teď v zimě, když je zima, tak se tady schovávají a odput výjíždějí a na své mise, křižácké mise, když od křižáckých misí to má velmi daleko, a rozjíždějí se právě do různých koutů České republiky proto, aby se snažili z lidí také vylákávat peníze, i když jsme si sdělili, že předváděčkoví šmejdi jsou v útlumu a přesouvají se právě na telefon anebo na internet. Tak my si budeme povídat právě o zákulisí, o pozadí rozplétání organizovaného zločinu právě ohledně Mělníka, takže bude to velmi zajímavé, budeme se bavit konkrétně
z veřejně dostupných informací, ale abych tuto chvíli poděkoval vám, pane Prousku, že jste si na nás udělal čas. A my se budeme těšit příště s panem Zbyňkem Prouskem, detektivem, lovcem šmejdů Zbyňkem Prouskem, který spolupracuje s institutem Aleny Vytázkové. Pane Prousku, moc vám děkujeme za vaše neocenitelné inspirativní rady k tomu, jak se se šmejdy vypořádat, a budeme se těšit příště. Já vám také děkuji a závěrem jenom tři věci. Za prvé, lov těch šmejdů je v podstatě skládání puclí, a proto budu i já velmi vděčný komukoliv, kdo vám pošle, kdo nám pošle jakoukoliv informaci, byť sebemenší. Za druhé bych řekl, že je bohužel smutná doba, nebo je smutné to, že žijeme v době, kdy musíme všechno prověřovat, nikomu nevěřit a být takový až zbytečně pozorný, ale bohužel doba je taková, jaká je, a my nezměníme. A za třetí jsem chtěl říct, že když se říkávalo pozor, čert nikdy nespí, my říkejme pozor, šmejd nikdy nespí. Tak a šmejdi nikdy nespí, doufajme, že my jim ten spánek i podstatně ukrátíme k tomu, aby měli potom větší strach, protože já vždycky říkám, že co nezmůže naše slavná česká justice, to zmůžeme alespoň my tím, že budeme na tyto praktiky upozorňovat a odkrývat, odhalovat jména, identity šmejdů právě, se kterými se setkáváme, ať vaším prostřednictvím, milí posluchači, anebo odhalováním Zbyňka Prouska, který jich za tu dobu, co šmejdy loví, tak jich našel velkou spoustu, a také vrchní státní zastupitelství o tom ví, ale bohužel to neřeší jaksi. Takže co nezmůže naše justice, jak jsme řekli, tak to zmůžeme my, jaksi odhalováním jejich identity a jejich pravých tváří o tom, jakým způsobem zachází s lidmi a jak se k lidem chovají. Tak, to by bylo všechno. Já vás zdravím, milí posluchači, děkujeme vám za vaši přízeň, budeme rádi za vaše zpětné reakce, za váš feedback takzvaný, a budeme se těšit příště, kdy si se Zbyňkem Prouskem popovídáme o šmejdech, o pozadí, řekněme rozkrývání Mělnické chobotnice a potom navazující i na další. A tento i ostatní pořád, a to bude poslední informace ode mě, kterou vám teď sdělím a na kterou sděluji fakticky pořád, v MP3 formátu si můžete náš pořad stáhnout na stránkách svobodný-vysílač.cz a tady pod studiem Tapin Radio v rámci odkazu archiv, který najdete na hlavním portále Svobodného vysílače, nebo si můžete vypravit na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv, jedno slovo, a tady nás můžete poslouchat online. A zatímco na stránkách Svobodného vysílače z archivu si můžete naše pořady stáhnout a poslouchat nás klidně i offline v rámci vaší cesty automobilem na vašem mobilním zařízení, kdekoliv, kde třeba nemáte internetové připojení. To by bylo všechno, zdraví vás od mikrofonu Vítek, přeju vám hezký a ničím nerušený večer při poslechu dalších pořadů Svobodného vysílače a budu se s vámi těšit příště na slyšenou.